Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Hruška, jsem ředitelem Strojírenského zkušebního ústavu státního podniku. Mohl byste nám říct něco blíže o vaší činnosti? Strojírenský zkušební ústav je firma, která nabízí služby v oblasti zkušebnictví, inspekce, certifikace a školení. A proč právě tato konference Bezpečná stavba? Strojírenský zkušební ústav částečně spolupořádá tuto konferenci a v rámci našeho školení nabízíme školení bezpečnost práce na stavišti, bezpečnost BOZP obecně máme v náplni své práce. Působíte pouze v České republice? SZU má základní pracoviště v Brně, pobočku v Jablonci, máme organizační složku na Slovensku a naše zastoupení najdete v Jižní Koreji, na Tajvanu, v Turecku, máme zastoupení v Indii, v Egyptě a v některých dalších zemích světa. Kdybychom se chtěli dozvědět nějaké bližší informace o vaší společnosti, kam nás můžete odkázat? Budeme velmi rádi, když se kouknete na naše webové stránky www.szutest.cz.